někde jede medvídek, zkouší se jí straný lek. Jede na pole, báby křičí ty vole. Jedna hodina odbyla, kde mám toho debila? A ty bys to měl zrovna přestat! Babuť! Kunda! Takže, dobrý den. Takže, tady máme blbce vedle mě, druhýho blbce, čtvrtýho a devátýho děte do budyla. Je to už do prdele. Tímhle to zakončilo, věku. Tak jo, tak už je tady ticho. Tady je Amálka. Ahoj, lidičky. A už jsme to vypli, protože už tady byl rachot. A few minutes later. Ty vole, ne. Toho debilního psa se netáhejte. Ty jsi debil, ty debile. Kde je ten debilní pes? Debilní pes.